Extra Life to the Heroes Among Us Achievement Unlocked. Vygooglit na Wiki nebo někde, co to je ten Extra Life 2012. Jestli byla nějaká prequel, nějaký přechozí díl téhle hře, něco, co inspirovalo vznik Kontrastu. Je to možný, je to dost možný. Třeba to byl původní pracovní název toho projektu. Extra Life 2012. Až na konci to třeba přejmenovali na Kontrast. Nedivil bych se, je to fakt trefný název. A dá se dostat jenom díky tady tomu gramofonu. That's my good girl. Tak lehký, ale díky tady tomu se tam dá dost. That's my good girl. Morning. Jo, tady si musíte chytnout Dreamsy, to je... A tady je Extra Life.